dneska. Čau lidi, já si dám naše vlogu a teď zkusíme pokus o kus. Když teda žádný byla. Já to nestihnu, vole. Uletím u palice. Nebyl, on se někdo, to má natakovaný vlad. No a jasně, jak by to tam dál, že jo? Bitches. Právě teďka vidíte, jak Čapek zhemne do 7 sekundy. Tak se ho užijte. Ta žena v pici. Nechal je to potom za to. Počkám, to tam. Ty. Na jo, dobrý. Aaaa! Ty vole. Hazej, vole. Ona havra. Já to sedím. Je, Čapek zhemne. Teda zjema skoč na to. Ty pičo debile, tohle může být. Ještě, ještě koko, počkej. Jo, ty pičo debile. A Čapek celý mokrej. Pičo. Musíš nějaký vlhkej, vole. Ej, tak tohle byl náš konec videa, děkuji vám. Ne, ještě, počkej, ještě to. Dáme ten tvůj. Jo. Ne, máme dílku. Neser. Ne, uděláme to najednou. Já jsem mu je dal. Tě viděla maminka. Ten pokus byl první, ale moc se nám nepovedl. Teď vám názorně ukážeme ještě jeden. Já tam nedám všechno, to nestihnu. Potřebuji sem někoho, kdo tam hodíte mentosky. Tak to si naser. Má asistenta? Tohle je moje kola, takže mi Čapek bude platit. Hej, pojď to tam. Počkej, pojď to, že já musím najednou. Tohle je náš asistent. Dej mi taky jeden. Jo, hej. Házej, dělej divinu. Ještě. Dělej divinu. Dělej. Podle. Čís. A ty to ukončí. Kurva. Tak a Čapek je celý mokrý. A čus.